Je obyčejnou holkou z Votic, jak sama říká, hrála v hudebním divadle Karlín i v Semaforu. Koncertuje, píše vlastní texty i skládá hudbu. Miluje vše italské. Téměř vše. A vesluje. Zpěvačka a herečka Dáša Zázvůrková je naším dnešním hostem. Vítám vás. Dobrý den. Děkuji moc krát. Písnička Žena ženě a její autorka, zpěvačka a herečka Dáša Zázvůrková s námi sedí ve studiu. Ještě jednou hezký den. Dáša nebo Dagmar? Já jsem křtěná Dagmar, ale tak jelikož tam je už dvakrát Dagmar Zázvůrková, tak mi to přišlo takový strašně tvrdý, takže si říkám Dáša Zázvůrková, ale když mi někdo řekne Dagmar, vůbec s tím nemám problém. Ale v občanském průkazu Dagmar. Vy jste si v loni ke kulatým narozeninám nadělila skútr. Moje otázka měla znít, jestli jste dnes na něm přijela, ale když jsem vás viděla, tak mi bylo jasné, že jste na něm dnes nepřijela. Ano, tak já jsem Alex nepřijela na mojí Vespě, protože jsem bourala, je to 14 dní a jsem šťastná, že tady skutečně vlastně jsem. A dopadlo to výborně, jen jsem trochu v šoku, jak se zpívá, ale tak jo, byla jsem dneska v Motole na kontrole, tak krční páteř, zaplať pámbu, srůstá mi obratel v pořádku, takže bude líp. Říkám si, bude líp. A jelikož jsem dívka, která věří v anděly, tak ty anděle opravdu teďka měly hodně práce a jsem moc ráda, že hlavně i moje kamarádka v pořádku, protože jsem nejela bohužel sama. A co se stalo přesně? Jeli jsme po představení, lehce pršelo, ale protože vlastně nejel taxík, tak jsem chtěla tu kamarádku odvést, aby tam nebyla sama večer po představení. A u Národního divadla jsem měla bouračku a pak už si pamatuju jenom, že jsem ležela pod Národním divadlem a koukala na Trojspřeží. To jsem ještě vleže takhle Národní neviděla. No a pak přijela záchranka, každou nás odvezli jinam, takže tak. Takže ve spolu bohužel si nepamatujete z toho? Já si pamatuju skutečně to jenom, že to byl takový nějaký sen, ani jsem nevěděla, že to je realita. A pak jsem se jenom bála o svoje nohy a o tu moji kamarádku, ale zaplať pámbu, dopadlo to vlastně dobře. Jsem sice pochroumaná, ale duše to neodnesla a tělo se snad bude léčit správným směrem. A co se stalo s Vespou? Sednete na ní ještě někdy? Alex, moje Vespa milovaná je na šrot. Skutečně na šrot. Hlavně, když to vlastně i viděli svědkové, tu bouračku, tak to bylo asi opravdu náročné. Každopádně Vespa teďka už není krasavice moje, prostě je to pochroumaná Vespa, ale přemýšlím samozřejmě o tom, že si ji pořídím, jo, ale je to spíš o tom, že skutečně jsem si řekla, že už bych nikdy nikoho nevezla, protože to byla taková zodpovědnost a takovej strach, že bych to už asi nezvládla. Ale nechci pokoušet osud, nechci pokoušet moje anděle, takže uvidíme, teď o tom vůbec nepřemýšlím a radši jdu tak jako jiným teďka směrem. Teďka jsem ráda, že vůbec mě vždycky někdo odveze. Třeba právě k vám na rozhovor nebo někam, že mě odvezou, protože nemůžu ani jezdit autem teďka. Proč jste si vlastně skútr pořídila? A mělo to něco společného s tím, že hold je v Praze horší doprava, hodně kolon a tak? Nebo? To je úplně jednoduchý. Já jsem měla sen, velký sen od svých 20 let, že budu mít svůj skútr Vespu a jelikož jsem fakt italofil a miluju všechno, co je italský. Ale vakance Románe, prázdniny v Římě samozřejmě taky byly na Vespě, takže jsem věděla, že si jednou pořídím. To, že jsem si ji pořídila ke kulatinám a dopadlo to tak, jak to dopadlo, s tím jsem samozřejmě nepočítala, ale tak je to splnění snu a uvidíme, jestli ten sen si znova obnovím a budu třeba opatrnější, ale ono to spíš nezáleží ani na vás, jo, to je samozřejmě i na tom okolí, jak dojezdí, je to o štěstí, takže uvidím, je to stále můj sen, nebojím se toho, nechci samozřejmě pokoušet osud, ale nechám to tak jako plynout. Vy máte ráda vše, co je italské. Já se ptám, jestli opravdu vše, protože italská může být i domácnost, tak jestli i to máte ráda. Já nejsem ten typ, teda musím říct, já se nehádám. Já jsem trošku steklá, to sice jo, ale zase to je opět, jak by řekl můj muž, že se definuju, takže nedefinuj se. Každopádně italskou domácnost nemám ráda, ale mám ráda třeba italskou domácnost ve filmech. My jsme v minulém vstupu nakousli vaši lásku k Itálii a téměř všemu italskému. Vy jste dokonce vystudovala italianistiku na Filozofické fakultě, ale učíte na gymnázium italském, ale česky. Ano. Není to škoda?
No, víte co, není to škoda. Vlastně to, že učím, to je skutečně souhra náhod. A já mám úžasnou paní profesorku, kterou jsem měla už na hudební akademii, Marušku Krombergerovou. A ta mi v době covidu vlastně nabídla, jestli bych nechtěla učit. A jelikož samozřejmě ty koncerty a představení nebyly, akorát jsem natáčela jeden pořad pro Českou televizi, všechno, co mám ráda, takže jsem si říkala, buď pokorná a pojď, prostě zase budeš učit. Takže jsem zase k tomu učení teďka vlastně přičuchla nově a hudební výchovu jsem ještě neučila. Takže to je spíš nová zkušenost a baví mě to moc. A čím vás vlastně tak Itálie uchvátila? Asi to je tou Maruškou Krombergerovou, která skutečně tak krásně hovořila o Itálii a o kultuře, o literatuře, že mě to tak nadchlo, ale takovým způsobem. A mě vždycky Itálie byla blízká. Já když jsem tam přijela, tak jsem tam cítila, že jsem doma. Nějaké předky italské nezkoumala jste, jestli nemáte? Zkoumala, ale myslím, že italské tam fakt nemáme nic. Ale je pravda, že teďka se tam dělám takové přátelé a mám tam svoji přítelkyni, kamarádku, ke které jezdím dost často. Takže Itálie mi blízká po všech stránkách. Ono o Italech se říká, že si tak jako umí vychutnávat život, že jim všechno déle trvá, že mají třeba delší pauzy na oběd, že nikam tak jako nespěchají. Přitom vy jste taková akční. To je tak pravda. Mi to úplně nesedí. Já jsem tryskomyš, to je pravda, ale je pravda, že když jedu do Itálie, tak skutečně i já zvolním a užívám si ten život. A vlastně si i říkám, ježišmarja, já abych ten život neprošvihla, že skutečně tak moc člověk pracuje a tak moc vlastně pořád využívá té chvilky a neumí říkat ještě pořád ne. Tak vždycky do té Itálie se jdu schovat, abych si uvědomila, že ten život je o něčem jiném. Teď jsem tam byla o Velikonocích na 6 dní a to bylo tak něco krásného, že z toho čerpám ještě teďka. Vzhledem k vašemu zranění, musela jste nějak měnit teď vlastně plány v nejbližších dnech? Musela, já jsem vlastně musela zorganizovat celý vlastně můj schedule, prostě ten můj harmonogram, protože jsem skutečně třeba, mně se to stalo v pátek a v sobotu už jsem měla hrát na fidlovačce Kouř, tak tam za mě zaskočila moje kamarádka, tak jsem byla moc ráda a samozřejmě představení, které máme s holkama, mužem i s mužem, tak to jsem nemohla hrát, takže teďka hraju beze mě. Doufám, že nastoupím co nejdřív, protože už se těším a myslím, že i oni se těší, že tam nebudou sami tři. A natáčení, který mám vlastně pro tu Českou televizi, všechno, co mám ráda, tak to naštěstí točím až koncem června a to už jsem slíbila, že už nějak naběhnu. Takže to jsem musela uspůsobit. Neučím, protože ani vlastně nemůžu dojet na to místo, jelikož nemůžu jezdit autem. Čili to je takový komplikovanější, takže tam mám suplování. Pan profesor za mě supluje, takže jsem šťastná, že ty kolegové takhle fungují všichni promptně, se všichni spojili a pomohli mi. A akorát teďka mám koncerty před sebou a ty jsem nemohla odmítnout, protože jsem si říkala, že tam to není jako, že bych nějak moc něco dělala s tělem, prostě tam budu jenom stát a zpívat. Nebudu se tak pohybovat, jako vždycky se pohybuju, ale jelikož to jsou koncerty typu teďka 11. je vlastně koncert v Lidicích, to jsem se nemohla nechat ujít, protože to je pro mě čest zpívat vlastně na takovém místě. A myslím si, že to i dlužím těm lidem. A hlavně jsem jim napsala písničku lidem, kteří bojovali za naši vlast. To je písnička Kloboučky Pampelišek a to tam právě budu i zpívat, takže to je pro mě skutečně podsta veliká. A pak 18. června mám ještě další koncert, který je teda recital celý můj, ale prostě musím to zvládnout. Toho 18. je to na zámku Chýše? Chýše. A co je to za koncert nebo recital? Je to koncert, který vlastně organizuje Jitka Bláhová, což je taková dáma, která má různý hezký místa, různá hezká místa, jak bych byla spisovná, který vybírá si a já jsem vlastně byla už na koncertě v Dubu nad Moravou, což je nádherný poutní místo, poutní kostel u Olomouce a byl vyprodaný kostel a teďka vlastně je to na tom zámku Chýše, což je zámek rodiny Lažanských a oni organizují takovýhle koncerty, je to vždycky pro nějakou dobročinnou akci, tentokrát to je, že Výtěžek přijde na hospic Cesta domů. Takže to je koncert, který je složený z repertoáru Hany Hegerové, z písniček Hany Hegerové a plus šanzony, který jsem se napsala sama. Takže to tak jako je vždycky tak, budu říkat půl na půl, nebo možná víc převyšuje ten repertoár Hany Hegerové, jelikož můžu vlastně šířit její repertoár, což jsem šťastná. Tak jsem to tak jako krásně propojila.
Tak teď už jenom dát se dokupy, protože jste musela tak trochu nechtěně zpomalit. Dáša Zázvůrková je zpěvačka, herečka a náš dnešní host. Opět jste nám dospívala písnička Kdo jsme my? Kdo jsme my, to nám často napoví i historie. A vy jste sama autorkou textů k písni Kloboučky pampelišek, kterou jste zmínila v minulém vstupu a kterou jste věnovala parašutistům a všem lidem, kteří bojovali za naši vlast. Bylo těžké psát takový text? Text do nebe si jdem každý svým tempem, andělé, stůjte, nepředbíhejte. Těžký to bylo v tom smyslu, že jsem nechtěla být patetická a nechtěla jsem, ani jsem nemohla být žádným jako soudcem té doby, pouze pozorovatelem a třeba fanouškem, protože samozřejmě v dnešní době by každý chtěl být Kubišem a ne Čurdou, to je jasný. Ale kdo jak by se zachoval v té době, to asi nevíme, dokovať v té krizi člověk není nebo v této situaci. Ale každopádně tu písničku jsem měla pocit, že musím napsat už od střední školy, jsem měla ten pocit, protože jsem se vždycky o druhou světovou válku zajímala a vůbec se zajímám o historii naší. Takže jsem měla pocit, že musím splatit nějaký dluh. Hudbu jsem napsala docela za chvilku, ale ten text trval skutečně jako narození dítěte, asi 9 měsíců. A byla jsem ráda, že jsem to vlastně mohla i konzultovat s mým mužem, který je docela, bych řekla, velký kritik, ale jako správný kritik. A myslím, že ten text se nějakým způsobem třeba i povedl a že není nějak, je konkrétní, ale že není, jak bych to řekla, není právě tím soudcem. Já jsem viděla i klip k té písni, také hodně silný. Ten se tvořil jak, nebo kdo ho tvořil? To jsme natočili s Matějem Balcerem. A Matěj Balcer je režisér, mladý, nadějný. A je to člověk, který se zajímá taky o historii a právě jsem potřeba někoho, kdo ví, o čem bude točit. Čili my jsme oslovili lidi, který mám ráda, který jsou v mý blízkosti a byli v mý blízkosti, jako třeba Stánček Zindulka ještě tam vlastně hraje, Jitka Sedláčková, Libor Hruška, spousta mých kolegů, dokonce tam hraje i můj bratr, ještě jsem tam obsadila i mého brášku. Takže jsem potřebovala, Miriam Chytilová taky, takže jsem potřebovala skutečně lidi, kteří se mě budou hodit typově na ty postavy a který ten příběh vytvoří. A točili jsme na Malý Straně, točili jsme vlastně i v Milovicích, na Hřbitově, točili jsme různě a myslím, že se to povedlo. I hlavně s těma prostřihama, s tou realitou skutečnou, s těma autentickýma záběrama. Je to síla. Je i klip k písni Jazzový anděl. Nejste někdy trošku jakoby vyčerpaná tím jako psychicky, že to není nic jako hezkého a veselého? Je to všechno zajímavé, protože můj život je veselý a hezký, bych řekla. To vždycky říkala moje mamka, já nechápu, proč píšeš takovýhle písničky, když jsi taková jako veselá holka. Ale samozřejmě skládat v mol a jakože melancholický, tlivý melodie, to mě nějakým způsobem baví a je mi to blízký. A Jazzový anděl vzniknul, protože jsem tenkrát dělala písničku, hrála jsem ji v mezi přestávce, když jsme zkoušeli Lidský hlas s Jitkou Sedláčkovou a režíroval to právě Boris Hübner. A on říkal, co to je za písničku? A já jsem říkala, no to je moje, akorát ještě ten text teďka jako dolazuju. A on říkal, a proč je v angličtině? Tak až ho napíšeš v češtině, tak ti to vezmu sem do této naší hry. Takže tak vznikl Jazzový anděl. Ten jsem věnovala zase vlastně mému muži. A protože Olinka Špátová, Olinka Malířová Špátová je naše přítelkyně, tak jsme se domluvili, že ten klip společně jednou natočíme. Takže jsme čekali 5 let, než jsme se skutečně dali dohromady. A společně i s Honzou Malířem, úžasným kameramanem, jsme natáčeli 3 dny v takových jako močálech u Jevan a pak ještě vlastně u stromů u Javoru v mých rodných Voticích. A natočili jsme příběh, který je doslova a do písmene Za trochu lásky šla bych světa kraj. Ale opravdu světa kraj. Vy společně s Vandou Hübnerovou, Kajrou Hrachovcovou a Jitkou Sedláčkovou máte společný autorský projekt Můžem i s mužem. Je to komedie divadla Kalich. Jak vznikala? To není komedie divadla Kalich. Je to vlastně, my tam budeme hostovat pod Žižkovskou věží. Je to vaše máme komedie, ano. Ale oni vám tam umožní působit. Přesně tak. Takže tam každý vlastně rok hrajeme v červenci nebo v srpnu.
Jak vznikala? Vznikala velice vtipně, protože jsme si řekli, že chceme udělat něco vtipného a ze života, čili měli jsme každá vlastně svoji etapu životní a skrze tu roli jsme se nějak vypsali tím životem. Čili tak vznikl Mužem i s mužem. Každá tam máme svoji roli, svůj archetyp vlastně a každá se z toho nějakým způsobem vyspíváváme nebo vyhrajeme. A tohleto spojení čtyř nádob, absolutně jiných nádob, my jsme tak každá diametrálně jiná, tak udělalo něco, takovou nějakou chemii na tom jevišti, že skutečně to předáváme i přes tu rampu, jak se říká, nebo na to hlediště. A mám velkou radost, protože být vlastně na jevišti s těmahle herečkama je zážitek, je to někdy fakt jako legrace. A jsem ráda, že jsme vlastně udělali i na základě tohohle i film Můžem i s mužem. A právě ho režírovala Vanda Hübnerová. Já jsem tam dělala hudbu s Honzou Horáčkem. A jinak tam hrajeme vlastně všechny čtyři a plus další osobnosti. A myslím, že si lidi přijdou na svý, protože je to film, který je to o touze, je to o lásce, je to o životě. No. Premiéru bude mít, kdy se můžeme těšit? Doufám, že v září. Jako říkáme, že září, protože teďka vlastně se vymýšlí teda nějaký konkrétní termín září nebo začátek října. Byla to pro vás taková terapie? Já myslím, že jste to řekla správně. Byla to terapie pro každou z nás, protože každá jsme se tam skutečně vypsali a každá máme tu svoji roli napsanou pro sebe. Samozřejmě, že jsou pojmenované ty role. Já mám třeba roli Stely. Jitka Sedláčková má roli Marty, ta oslavuje ten svůj život, oslavuje vlastně narozeniny a my ty narozeniny jako chystáme. A skrze to, že chystáme takovouhle narozeninovou party, tak se tam odehrává spoustu vtipných eskapád. Takže já doufám, že diváky můžu pozvat skrze vás, skrze Český rozhlas a určitě budeme teďka ještě hrát. Teďka teda hrajou holky beze mě, ale já budu mít, doufám, první představení 19. června v Karlových Varech, v tom divadle, a kdyby ne, kdybych se na to ještě necítila, tak máme představení právě 8. července a to je pod Žižkovskou věží. A podobnost se seriálem Sex ve městě je opravdu čistě náhodná. Je čistě náhodná, ale vlastně jsme jako na to najeli, aby to skutečně byla ta čtyřka, která má ty příběhy, jsou tam ty vztahy přátelský, jsou tam takový ty rejpance, ale přitom laskavý rejpance, takže jo, ano. Čtyři odlišné ženy, každá úplně jiná. A která je Carrie z vás? Já zrovna přemýšlím, která je Carrie, to vůbec nevím, ale jako typově by asi byla Kyra, že jo? Typově. Ale jinak rolí určitě ne. Čili pokud se chce někdo dozvědět třeba více něco z vašeho osobního života, tak má přijít na tuto hru. Teď mi holky dají. No, jako ano, tak teď, když budu mluvit o sobě, tak určitě. Když se někdo chce dozvědět, kdo je Stella, tak, nebo Dáša Zásburková, tak určitě přijďte na Můžem i s mužem. A ve filmu tedy uslyšíme úvodní píseň, která bude vaše. Vy budete jak autorkou textu, tak opět budete skládat. Ano, já už jsem teda složila vlastně písničky a filmovou hudbu jsme právě dělali společně s tím Honzou Horáčkem. A jinak ta titulní písnička bude Prázdný dům, která bude i součástí mojí nový desky, kterou chystám právě v říjnu nebo v listopadu vydat. Slyšeli jsme písničku Dívka, která věří v anděli z vašeho posledního CDčka Miracle 9. Anděle při vás stály nedávno, když jste měla nehodu na vaší Vespě, už bývalé možná. Vy chystáte další CDčko, kdy spatří světlo světa? Já bych si přála, aby to bylo buď v říjnu nebo v listopadu. A mám tam i nějaký konkrétní datum, tak uvidíme, jestli to bude 29. listopadu, uvidíme. Ale mám tam přání, že letos skutečně ta deska vyjde, protože už máme nějakých 6 písniček pokupě. A teď jsem v době tohoto mýho stavu napsala další písničku, takže všechno špatný k něčemu dobrý. A inspirovala vás nějak ta nehoda, že v této době říkáte? Ne, to vlastně ne, ale jelikož jsem dostala od mojí kamarádky právě krásný text, který jsem si vlastně na zakázku nechala napsat o Janě Eyre, Jane Eyre, protože to je moje prostě hrdinka a miluju Charlotte Bronteovou, tak k tomu jsem napsala hudbu teďka. Takže pracuju na nějakých harmoniích a vlastně s Honzou Hráčkem to budem dávat dohromady, aby to bylo hezký zase. Pokupě. A chystá se i nějaký nový klip?
Chystá se nový klip, takhle, teďka vlastně se chystá klip, měla jsem točit písničku právě s Davidem Krausem, jak příznačná, bojím se o tebe. Mm-hmm. A právě když mi David volal a psal mi bojím se o tebe, tak věděl, proč to píše. Každopádně jsme to přesunuli a tu písničku budeme točit v červnu a klip taky doufám, že v červnu nebo červenci. A jinak vlastně vy asi narážíte, Alex, na to dívka, která věří v anděli, protože ta taky spatří světlo, doufám, světa. A to je písnička, kterou, nebo klip, který natočí Tomáš Beran, což je skvělý fotograf a úžasný člověk. A navíc taky vlastně prožil něco podobného, co já, takže ono se tak nějak jako spojuje a vlastně tahle písnička si asi vybrala správného člověka. Takže a zase tak bude nějaký silný příběh? Já doufám, že jo. Vy to říkáte tak, jako, že vlastně strašete takový, jako ty témata jsou takový hodně zatěžkaný. Ono asi možná, že jo, ale já to tak nevnímám. Já ten život tak vnímám strašně pozitivně a vnímám ho s takovou velkou láskou a pokorou. Já mám život moc ráda. Moje motto je skutečně carpe diem. I když teďka teda, jak to vypadám, tak to je úžasný, to jsem si fakt užila úplně. Ale i ta deska, kterou teďka vlastně chystám, tak bude víc, řekla bych, o lásce a o pravdě, že skutečně se tam chci vyznat, možná z citu ještě víc a že už jsem v tom věku, kdy můžu. A je to pozitivní, není to jako, že bych tam měla nějaký depresivní myšlenky, je to prostě takový to, co jsem já. Co děláte vlastně kromě práce, protože chápu to správně, že práce je vaším velkým koníčkem, ale je ještě něco mimo vaší profesi, herectví, zpívání, co k čemu tíhnete a věnujete se intenzivně, pardon. Ne, jo, rozumím tomu. Já mám ráda moc hudbu, takže samozřejmě ta práce je pro mě primární, ale jako bez rodiny a bez lásky se nedokážu vůbec tu práci a vůbec psát texty a písničky představit. Takže pro mě třeba je úplně štěstí, že mám takovýho bráchu, jaký ho mám a vlastně má teďka malou Ellen, takže žiju vlastně i tou rodinou. Takže jste teta? Jsem teta. Vlastně dvouletou Ellen máme a teďka prostě ještě čekáme další baby, to jsem asi neměla vůbec prozrazovat, ale to prozradila, budu teďka ťukat, takže se těším vlastně na nový přírůstek, který má přiletět pod stromeček v prosinci, takže se těším. A jinak žiju nejenom tady touhletou krásou života, ale žiju i sportem. Mám ráda sport. Teďka se musím smát sama sobě, protože jsem začala veslovat po covidu, který jsem vlastně chytila, nemohla jsem potom vůbec dejchat, takže jsem nemohla dlouho veslovat. A užívali jsme se s mojí parťačkou Kačenkou, že konečně začínáme veslovat a měli jsme fakt do července termíny, že prostě dvakrát týdně tam máme ty termíny, že prostě si dáváme trénink. A teďka se podívejte na mě, takže tím pádem zase ten trénink mít nebudu a možná budu veslovat v září, když všichni budou končit. Veslování, ano, teď musí být upozaděno, ale mě zaujalo, že jste začala veslovat kvůli bolestem zad. Ano, protože já jsem dělala vlastně na hudební akademii akrobaci a už docela vlastně jsem začala jako stará, to mě bylo 24 let a ta páteř už samozřejmě, tu už jste stará. Takže jsem se tam hodně věcí tak jako hejbla a tím veslováním jsem tu páteř a vůbec ty svaly kolem té páteře hodně zpevnila, takže proto vesluju a vesluju moc ráda, i když jsem skutečně amatér a takový maskot veslařského klubu. No, vy jste členkou veslařského klubu. No, to jsem Smíchov. Členkou, ale spíš taková komická členka jsem, spíš komická vložka toho veslařského klubu a můj hashtag je na Instagramu Hlemíšť na vodě. Každopádně jsem strašně šťastná, že tam jsem v tom týmu, budu říkat, a náš trenér, který vždycky kouká na nás Kačenkou tak jako lítostivě, že jdeme na tu vodu, tak je úžasný. A já jsem tam ráda, protože ty lidi od vody jsou skutečně takový obyčejný a jsou neobyčejný tím pádem. A já prozradím, vy jste dříč, vy máte doma i trenažer, takže to není jen tak náhodou. Včera jsem na něj koukala, že bych se na něj sedla a pak se říká, to neblázně, ještě to nejde. A fakt jsem byla dneska panem doktorem vyvedena z omylu, že skutečně to ještě 3 měsíce nepůjde, takže ano. Dáša Zázvůrková, která řadu let hrála v divadle Semafor. Teď jste na stránkách divadla vedena v sekci Hráli u nás. Co vás přivedlo do divadla a co z něj odejít? Tak ono to tak přišlo přirozeně, protože pan Suchý mi tenkrát volal, jestli bych nechtěla hrát v jeho hře I ty zpíváš si ty hity.
jelikož jsme se potkali vlastně spolu v Karlíně, když jsem dělala sboristku tam v Hello Dali a on tam zaskakoval, on tam hrál, ale takovou jako malou roličku v Hello Dali, to, co kdysi hrál Louis Armstrong, tak to hrál Jiří Suchý. A pak vlastně jsem tam zůstala v tom semaforu 15 let, bylo to fakt krásný, srdeční záležitost a pak už ty hry přestaly hrát a já jsem chtěla jít zase ještě jiným směrem, tak to tak krásně vyplynulo, takže to není, že bych přestala hrát. A zase jsem navázala na tu tradici, protože děláme s Petrem Macháčkem takový hezký projekt v barvách semaforu a jezdíme po vlastech českých a zpíváme písničky právě semaforský. Teď jsme dokonce natočili desku v barvách semaforu a vydali jsme ji právě 19. května, den předtím, co se mi stala ta bouračka. Takže ano. A Jiří Suchý vám tom dal požehnání. Dal požehnání i s Jitkou Molavcovou a mě to strašně baví, protože jeho texty jsou opravdu zážitek a je v tom humor a je tam i něco navíc. Hmm. Vy také máte něco navíc, vedle profesí zpěvačky a herečky. Jste také moderátorka, moderujete pořad Všechno, co mám ráda v České televizi. Tak co máte ráda? Všechno, co mám ráda, to je zajímavý pořad, hobby magazín, kde vlastně kutíme, vaříme, vytváříme věci, které jsem třeba v životě ani nevytvářela. Ale jelikož tam je skvělý zázemí a úžasný tým, a mám tam i skvělý spolumoderátorky, tak si to užívám a učím se novým věcem. Ale jinak všechno, co mám ráda, co já všechno, co mám ráda. Já mám ráda skutečně život. Mám ráda to, co mi ten život přináší a beru to tak přirozeně, autenticky. Tak, jak to přichází. Přesně tak. Když ještě zůstanu u toho pořadu, vnášíte tam nějaké své nápady nebo se jen jakoby učíte a přijímáte nápady? Mně se líbí, že vlastně scenáristka Jarka Tymková vychází z nás, z každý z nás. Takže když třeba ví, že mám ráda kokos, tak prostě připraví kokosový nějaký dort, že ho prostě já tam udělám. Nebo že třeba někdo zase třeba má rád, má blízko třeba k léčivým bylinkám, tak zase udělají pořád o léčivých bylinkách. Čili myslím, že vychází Jarka hodně z toho, co jsme my. A to je dost důležitý, protože já třeba moc nevařím. Já se přiznám, já vařím skutečně velice jednoduchá jídla. Italský samozřejmě jídla, to mám strašně ráda. A když jsem třeba měla první díl, které jsem tenkrát točila a dostala jsem v tom díle, že jsem musela uvařit husí kaldoun a upéct husu, tak to jsem myslela, že se zblázním, protože já navíc ještě maso nejím. Takže samozřejmě to třeba je takový pikantní, ale to už třeba Jaruška ví, takže třeba to, že třeba někdo peče dorty, to už třeba dává Martince Černý. Ale pro mě dává jednoduchý recepty, ale pak dává třeba, že já jsem skutečně takový spíš kutil, mě baví prostě dělat venku na té zahradě a vlastně doprovázet něčím, co je mně bližší. To byla Dáša Zázvorková, zpěvačka a herečka, náš dnešní host. V současné době mírně zraněná, ale brzy bude určitě v pořádku. Moc vám to přejeme. Děkuju, že jste tady byla a ať se vám daří. Já děkuju vám, Alex, moc. Alex a host.